Gormiti a Fili od Epeline a společnost Fotolab vám přináší 3D představení. Ale žeričku na sněhuláka se nečurá. No prosím, sněhulák jako živý. No, spíš jako vyválený. Hele, Hurvajs, nech si toho, ano? Totiž my s Hurvínkem jsme vám přišli říct, že budeme hrát poprvé divadlo v kinech. Vážně? No. A ve 3D. No? Tak neváhejte a vemte rodiče a šupajděte do kina. Užijeme si spoustu legrace. No jo. A jubi. No teda to chci taky vidět. Žeričku, musíme okamžitě vyrazit, chlapče. Jo. Hurvínek na scéně. V kinech od 3. června.